To je foťák? GoPro. Ty vole, to je dobrý, takhle malý, jo. OK, jste šikou. Jedno spadlo do toho. Tak to tam ne. Hele, byl jsi na Florbale včera, Maťka to říkal, že tam bylo strašně lidí. Byl jsem, no. Ale tak jsem to nestal. Ale bylo tam hrozně. Papa, ty jsi to? Další 50 se dáš co nejvíc jitrnic. Rozmaxování. Grouska. A těšíme se na další tvůj tajtová. A tady máš něco. Díky. Na společný chvíle s Petru. Ježišmarja, Petru, ne. Petru, tak když zkoušeme, ne? Díky. Ucíláte si pivo? Tak já jí beru. Čau dobytku, ty vole, ty si žíze. Počkej, já si čekám!
chlap, jasný? Četá? Někdo neukradce doli, je to dobrý. Tak víte, je to... Kávu nechce nikdo? Kávu. Nechce nikdo, nechce kávu. Jo, oni potom nechce něco to. A spousta...